Tak hezký dopoledne. Díky za pozvání. Doufám, že se to zatím užíváte. Tohle je strašně bizár situace, kdy já vlastně mluvím úplně do tmy, protože vás nikdo z vás nevidím, jenom to světlo, které na mě pálí, tak doufám, že vás je tam dost a že se úplně nebudete nudit. A si rovnou začneme, protože já mám tendenci hodně mluvit a pak to nemusí taky stihnout. Jsem Martin Škoda a rád vařím, takže dneska budu mluvit hlavně o jídle. A tohle třeba už je první problém, trošku, protože ta prezentace začíná trošku někde jinde, ale uvidíme, co to udělá. To nevadí. Část tam chybí, ale tohle je jedna z mých věcí, které jsem dělal hodně rád, když jsem byl malý, jo. Protože si nemyslíte, že jsem byl jako úplně to divný dítě, který jenom prostě rádo vaří a nic jiného nedělá, ale je pravda, že jsem hrozně rád vařil od 8, od 9 let, ale do toho jsem měl taky strašně rád hudbu. A to tak, že jsem jezdil na koncerty, doma jsem chtěl vždycky hudbu poslouchat a šlo o to, že některé kapely v tu dobu do Čech nejezdily a já jsem vlastně si řekl, že dám dohromady si doma pódium, model pódium, na kterým si budu dělat koncerty kapel, který tou dobou v Čechách nebyly. A je to super trik k tomu, když jste chtěli dát třeba dárek Vánocům rodičům a neměli jste to vymyšlené, že jste prostě postavili to pódium, pak jste jim dali na hodinu a půl dlouhý koncert do pokoje lístek a měli jste vyřešený Vánoce a i to, že jste měli postavený pódium. Takhle nějak vypadalo to moje poslední. Tak to je Harry Potter, Malfoy a Hermiona, jo, protože jiný takhle malý figurky neměli. Jsou tam světilka od všech českých Vietnamců, kytary tamhle, ten jsem přivezl z Ameriky někde, tady ty malý bicí taky, takže to byla trošku uchylárna, ale vždycky celá rodina přišla a hodinu a půl koukali na koncert, no. To vidíte, tady máte Harryho. A tam vzáru to jsem zase já, to je vizuál k druhé knížce, kterou jsem vydal. Že jo, bylo to trošku divný, ale dělal se to jen tak do 15. Já nevím, kolik vám, já si kolem 15, tak nějak tam jsem skončil, takže možná máte čas udělat jedno pódium a pak toho nechat. No, takhle nějak to vypadalo, bylo to zvláštní, ale to vždycky bavilo, no. Návrat do dětství, to byl právě část mojí knížky a to, že tam byla takováhle věc, tak to není úplně náhoda, jo, protože šlo o to, že já jsem se tam snažil prostě do té knížky dostat to, co mě bavilo, takže první knížku, kterou jsem vydal v 17, tak jsem ji spojil s hudbou. Ke každému receptu jsem doporučil svoji oblíbenou písničku, protože jde o to, že určitě každý z vás schválí ruku nahoru, když vás moc nevidím, kdo má rád hudbu. Jo, to se... Vidíte, takhle se všichni přihlásí, kdybych měl nějakou otázku, to ne, ale takhle je to jasný. Takže jsem si řekl, že spojím hudbu s tím vařením dohromady a ono to fungovalo. A jak to bylo? Sám jsem si knížku nafotil, vidíte, tohle je moje domácí profi fotostudio. Tehdy mi bylo asi 15 přesně, když jsem to dělal. Tamhle nahoře vidíte jazyky, které se krásně oblizujou. To asi je tím, že to jídlo fakt bylo dobrý tamhle, jo. Ale jinak to bylo docela celý dost punkový. Nicméně, když vidíte, jak tohle vypadá a pak se dá do knížky, tak je to strašný rozdíl. Tamhle jsem to dával dohromady, tady mám svoje dva předený spolužáky, který mysleli, že zemřou, protože jsme ten den dělali asi 8 různých jídel. A bylo to jenom o tom, že jsem prostě chtěl dát dohromady knížku, protože jsem strašně rád vařit, jet. Díky tomu, že jsem vlastně jako malý koukal na Jamieho Olivera, to je britský šéf kuchař a bavilo mě, jak strašně rád prostě cestoval, jezdil po světě a užíval si to. A do toho jsem měl rád tu hudbu a tak jsem to prostě spojil a řekl jsem si, že v těch 17 udělám knížku, tamhle ten týpek, to jsem já, když teďka už vypadám trošku jinak, tady takový trošku Edward se stmívání možná Dexter, taky ve Španělsku se mnou chtěli fotky nějaký holky, že jsem prý ten z toho stmívání, no, takže nevím, jestli tam úplně ta podoba. Nicméně jsem dal knížku, která se stala třetí nejlepší debutová na světě, v konkurenci 10 000 knížek z celého světa, včetně těch od Gordona Ramsayho, Jamieho Olivera a tak to bylo docela příjemný. Měl jsem tam tematický kapitoly, tak aby to právě bavilo lidi v mém věku, když mi bylo tehdy 17, když jsem tu knížku vydával. Takže tato byla třeba kapitola, jak udělat takový ty prasárničky jako hambáč tamhle, nebo třeba domácí pizzu a takovýhle věci trošku jinak. Takhle to pak vypadalo. Tady jste vždycky měli tým na tu písničku, kterou si k tomu pustit. Těstoviny třeba, teď mi tady zmizelo, risotto a tak dál. Takže to bylo to, co jsem dal dohromady. Tu knížku jsme křtili vomáčkou a křtili mi ji Midi lidi. To je kapela, jedna česká, nevím, jestli znáte, a hrála k tomu písnička Ještě rád vařím, kterou složili. Takže to bylo taky správně bláznivý a nejlepší tady u té knížky bylo to, že jsem ji pak házel do publika, tak nějak jako jste tady vy. A v podstatě všichni se koukali, všechny to nějak tak bavilo, ale byl tam jeden týpek, který měl krásný nový bílej svetr se svojí milenkou, zrovna se líbali a ten jediný se nekoukal a taky tuto knížkou schytal. Takže měl špinavý svetr, ještě jsem ho možná trošku trefil i do hlavy, ale nakonec měl knížku zadarmo. Takže vzhledem k tomu, že byla v obalu, tak si jenom očistila, o ten jeho svetra, bylo to dobrý. A
Potom následovalo období po první kuchařce. To bylo docela bláznivý, protože prostě to bylo tak, že 17-letý kluk vydal knížku jako nejmladší autor u nás, třetí nejlepší debitovou na světě, do toho, že to je spojení s hudbou. Tam jsem byl pak u Krause, dělali jsme míchaný vajíčka kafkaský, strašně mi do toho hrabal, furt mi to vypínal, takže byli pěkně hnusný, ale to naštěstí na tu kameru vůbec nebylo vidět. Nicméně, já to měl na začátku i ve videu, ale to video nějak se nám nezobrazilo, třeba se nám to podaří nakonec, to vůbec nevadí. Cestoval jsem hodně po světě, tohle je v restauraci Jamieho Olivera v Londýně, kam jsem prostě vlez do kuchyně a chtěl jsem se s ním vyfotit, hledal jsem Jamieho, ten tam samozřejmě nebyl. Pak jsem taky hodně vařil jed, tohle je z Kanady, kdy jsme vlastně připravovali svatbu pro 800 lidí a jenom tady to, co vidíte, tak trvalo připravit třeba 2 hodiny, jo. A ty ovocní mísy taky, těch bylo třeba 40-50 a já jsem to tam tolik snědl, že když přišla ta akce samotná a měl jsem ochutnávat, tak mi bylo tak špatně, že jsem myslel, že půjdu do nemocnice místo toho, abych ještě něco degustoval, takže s tím jídlem zase zrozumím. Já tady chci dneska dělat reklamu na to, že jídlo je dobrý, ale vlastně mluvím o tom, že já jsem se trošku sám párkrát přepálil. No. Tohle taky, vlastně, že jsem dělal pár řízků budějících a tady ta fotka je tam z toho důvodu, že mě pak občas nedojde, když dělám nějakou velkou akci, že není potřeba dělat doma taky takový množství jídla. Jo. Ale vždycky přijde babička, rodiče, všichni a i tady ten velký lavor toho salátu se na Vánoce sní. Takže kdybyste chtěli, můžu poslat recept a můžete letos udělat třeba salát doma. Potkal jsem spoustu super kamarádů, tohle je kuchař, jedna česká legenda, který se jmenuje pan Košnář, vařil pro britskou královnu, byl to šéf Alkronu v Praze. To byli lidi, kteří mě hodně naučili, který jsem se hodně inspiroval, protože ať už děláte cokoliv, ať už budete třeba ideálně vařit, což asi se stane možná třeba 5 z vás, nebo úplně něco jiného, tak hlavně musíte dělat to, co vás baví a snažit se učit od lidí, kteří to fakt vědí, protože jedna věc je si tu věc přečíst a druhá je pak ji reálně v tom životě vyzkoušet si v tom praktickém měřítku. Pokud hrajete hokej, tak samozřejmě něco jiného na hokej koukat, vidět, jak nahrát a něco jiného je pak ten hokej zkusit a na tu bránu si vystřelit. Takže to je primární. Tady jsou děti. Tím jsem taky povídal, trošku něco jiného než vám, přece jenom tyhle byly dost malý a očividně, když se podíváte, kam koukají, všichni taky moje fotka moc nezajímala. Ty si prostě jeli svoji produkci, ale byl docela milý a vlastně jsme se taky o tom jídle docela pokecali hezky. Tady mám svoje kamarády, kamarádky, nevím, co dělá tady chlapec u té sukně, ale jinak je to španělská parta, která mě hrozně ovlivnila, protože jsou to kámoši tady z Peru, Makedonie, to je Čech, to jsem já, tady Kubánec, Španěl. A s tímhle týpkama jsem si užil strašně moc zábavy. Ta holka, to nevím, kdo je, ta se tam nějak zjevila náhodou, takže to tím vám víc neřeknu. Ale jde o to, že s tím jsem si strašně užil, hodně toho procestoval, hodně mě ovlivnili, protože jsem studoval na střední španělštinu, která mě strašně bavila, bilingní sekce a do toho jsem prostě i hodně cestoval vlastně do toho Španělska a tak dále, takže jsem se naučil dost dobře španělsky, aniž by to byla nějaká křeč. A jsem za to do dneska rád, protože s nima pořád jsem hodně v kontaktu, hlavně tady s tím klukem tady není moc vidět, s Jesusem, ten je prostě v pohodě, no. Ale rád paří, to máte pravdu. A pak následovalo to, že vyšla knížka druhá, Škoda Maři 2, to jsem vydal v 23 a byla plná akce. Já jsem tam na začátku měl fotku, tohle je Jamie Oliver, tohle jsem já, že i když mě inspirovali, jsme si trošku podobný, ale vidíte, že mám hezčí zuby než on, jo. A to si vemte, že to je týpek, který má 100 milionový mění, ale mám radost, že ty zuby ještě jsou v pohodě. Nicméně druhá knížka byla tematická kuchařka plná akce, kdy jsem si říkal, že jídlo patří na každou akci, ať už to je festiák, ať už to je třeba party doma, ať už jste třeba někde na obrovský události, ať už jste třeba doma s babičkou a chcete něco uvařit, takže tam bylo x kapitol, kdy vlastně to bylo vždycky tematický k té akci. Tohle je třeba Siget Festival, účastný festival hudební ve Španělsku, ne ve Španělsku, Maďarsku, kde jsem vařil, jet a tak. Takhle tam byla koláž vždycky z fotek v té kapitole, to jsou děti moje, teda bráchy moje ještě ne, dobrý. A tady máme dole nějaký kozy, to jsou ovce, tak to jsou ovce, pardon. Jsem sám překvapený, a to z nějaký kapitoly, prostě se tam takhle nastavili, tak jsme si řekli, tak je do ty knížky dáme. Nic jsem z nich nevařil, ale prostě tam byly. A takhle pak vypadala třeba jedna varianta uzený sardinky, jo. Když se to hezky zalumí, dá do sebe, tak si řeknete, fotil jste to někde v nějakým profi studiu, možná v Provence, v Praze, má krásný podklad a tak dál. A pak zjistíte, jaká je ta realita. Že už jsem to nefotil sám, tady jsem měl novýho pomocníka. Vidíte, že jazyky už se neoblizují, ale to studio vypadá podobně jako u té první knížky, takže tam se to moc dál neposunulo. No. Ale je pravda, že tady jsem možná dokonce vyfotil. Já jsem úplně zapomněl, že tam tuhle věc ještě mám. To je docela aktuální, co? Takže v té druhé knížce, u druhé knížky už to bylo trošku jinak. Měl jsem prostě jinýho pomocníka tamhle. Ale jinak to studio, jak vidíte, zůstalo úplně stejný. V podstatě tam prostě furt
to bylo celý dost na punk, ale vyšla prostě knížka, která byla relativně úspěšná. Měl jsem tam spoustu zajímavých lidí, pro který jsem vařil, s kterýma jsem vařil. To právě bylo o tom, že jsem tam prostě chtěl dostat co nejvíc lidí, kteří mě nějak ovlivnili. Tohle je Slovák, to je Marcel Hnačák, taky moc fajn kluk, kuchař. Tam jsou moji spolužáci, kteří se chtěli naučit vařit nějaký jídla, který mají rádi, ale já jsem řekl, jo, já vás to naučím, ale sami si je uvaříte. Takže jsme měli kurz vaření a byla to jedna kapitola. Prostě každá akce, kam jídlo patří a spojuje. Tohle jsou chlapi z dopravního podniku Budějovicích technici, který jsem prostě v dílně, kde se nesmělo vařit a grilovat, griloval. Takže měli super oběd, pak přijela nějaká kontrola, která mě trošku řekla, Martine, to není úplně ono, ale nakonec to proběhlo, no. To je moje babička, ta taky byla v kuchařce. Když jsem slíbil, že přijede prostě na to focení samotný, že se nají, vyfotí se a pojede domů. Pak zjistila, jaká je realita focení, takže tam takhle 2 hodiny seděla u prázdného talíře, čekala, čekala, pak byla nalíčená, polívku dostala a domů odjela, akorát asi po 10 hodinách. Takže už se mnou nikdy nic fotit nechce, ale v kuchařce jí mám a vlastně jsem se od ní spoustu věcí naučil, takže jsem za to moc, moc rád. A tohle jsou lidi, který vůbec neznám. Jsou zvláštní, jak vidíte, byli někde na túře, trošku mi tady vyrušili moji kompozici, ale bylo to o tom, že jsem fotil v druhé knížce kapitolu Party Boxy do batohu nebo na motorku a prostě jsem tam měl takhle krásně nastylizovanou fotku fotografa a najednou se z lesa zjevili tyhle ty dva, který přišli, prošli a odešli, nic neřekli a jak vidíte, byli úplně v jiném světě. Nicméně, kdybyste někdo znal, tak klidně řekněte, já jim třeba tu moji knížku rád předám, jo. A taky jsem fotil v létě, takže nebyl moc čas na to, abych v podstatě si udělal dovolenou. Tak jsem si musel prostě udělat dovolenou po Česku. Jak vidíte, ne každá česká ryba má šťávu, ale bylo to fajn a trošku jsem se i u toho odreagoval, no. A takhle pak nějak vypadala ta druhá knížka, když byla hotová, v podstatě tohle všechno to obnáší. Dobrý je všimnout si hlavně toho spodku, protože fakt chystání knížky není sranda, ale to je zajímavá zkušenost. A to, co jsem se dozvěděl nedávno, tak je ještě jeden update tohle, protože fotograf si udělal dítě s nakladatelkou a jsou spolu. Takže to všechno byla jedna knížka, no. A mimo to taky následovalo to, že jsem byl ve Svatý Trojici pro mě pořadu, samozřejmě to trošku s nadsázkou, ale vařilo se z mojí knížky v Prostřenu, doufám, že ten den ten člověk vyhrál nebo nevyhrál, já vlastně nevím, jestli je to dobře. A taky jsem byl sama doma, samozřejmě xkrát legenda na české televizi a úplně se taky nikdy nepovedlo, jo. Vypadalo to nějak takhle, prostě tam ta kruta lítala. Tady si doporučuji všimnout hlavně tlumočníka, který prostě nevěděl, jak to přeložit, ale nakonec to nějak zvládnul, nicméně to bylo docela veselý, no. A taky jsem byl tady v AZ Quizu. To je taky taková, že jo, legenda, samozřejmě osobně nikdy, ale pan Dušan prostě nevěděl, no. Se mu český Jamie Oliver. V pouhých 17 letech napsal kuchařku plnou originálních receptů, doplněnou o typy na hudební doprovod při jejich přípravě. Přijměte si výraze, přijměte si to, jaký výraz má Pavel, jo, tamhle. Dušan se snažil, ale prostě to nešlo, no. Nicméně, já jsem řekl, že mu pomůžu. A tak jsem napsal na Facebook vlastně, jestli ho někdo nezná, že bych chtěl vědět, kdo ten Martin je. A někdo se ozval, pan Dušan dostal knížku, je spokojený, už podle ní vaří a najednou ta situace byla úplně jiná, takže to tam všechno klaplo. A mimo to následovaly další věci, ta knížka se stala nejhezčí českou knížkou 2016, vyhrála 3. nejlepší knížku v jedné z kategorií za té soutěže jako ta první. A já jsem mimo to taky dodělal státnice na Karlovce, který jsme pak docela solidně zapili. Tak to jenom jde o to, že já vlastně vůbec nejsem vyučený kuchař, jo, že v podstatě vařím, protože mě to baví fakt od toho malička, když jsem byl dítě a chtěl jsem jít prostě za tím, že jsem primárně chtěl dělat to, co jsem měl rád a to, co mě naplňovalo a dneska se díky tomu můžu živit, můžu se tomu věnovat naplno a přitom do toho ještě pořád studuju na Karlovce mediální studia, kterým asi rozšířuju obzory, takže fakt je to o tom, že se nebojte věnovat max tomu, co máte rádi a co myslíte, že by pro vás mohlo být to, co vás naplní a co vás bude v životě bavit, protože když tomu dáte max a budete to dělat rádi a sami od sebe, tak uvidíte, že pak to ovoce to přinese. Tohle nebylo moje ovoce, ale to byla Maruška Doležalová, s kterou jsme měli pořád na Primě, hrdina kuchyně. Ta už je teďka taky těhotná, no. Všichni tady nějak jsou těhotní poslední dobou. A to byla moc fajn zkušenost, to vlastně následovalo po té druhé knížce, no. Pak jsem jako první Čech vařil v Jantaji na Gourmand Awards, což je ta soutěž, kde jsem dvakrát se umístil s knížkou a vařil jsem tam vlastně se svojí cooking show jako úplně první Čech, což byl taky moc fajn zážitek a úspěch, protože v podstatě tam třeba vařil kuchař francouzského prezidenta, moje jídlo ochutnával kuchař čínského prezidenta, byl tam francouzský masterchef a tak to byla super zkušenost. Tohle je týpek, který má pořád na Netflixu, je to chlapík, který 40 let prostě grilluje a nejradši grilluje celý krávy na nepřímý
živým ohni. Třeba 20 hodin u toho sedí a pak je to chutná strašně dobře, ale sám jsem se do toho ještě nikdy nepustil. A tohle je Jesus, tady už ho vidíte víc, to je ten týpek, co tam koukal tý holce po ty kaloty na tamtý přední fotce a tady už kouká víc na mě. Měli jsme spolu pořád Grill Hunters na streamu, který vlastně se věnoval grilování na domácích grilech. Tohle je taky Jesus, spokojený z jídla, a tohle je grill Sněhulá, který byl postavený z praček. My jsme prostě chtěli, a teďka budu mlčet, abych měl hezkou fotku tady pro vás. Vždycky, když chcete hezkou fotku, tak nesmíte mluvit. A tak to bylo s Jesusem, vlastně jsme grillovali na domácích grillech, který si lidi v Čechách postavili. Je to celá série na streamu, Grillators, můžete se na to podívat. Takhle vypadal jeden, takhle vypadal druhý. Jesus vždycky plnil takovou spíš tu animátorskou zábavnou složku. Třeba u té mašinky to tam vozil, odvezí až před Penny Market, asi 5 kilometrů. A tady měl auto. A tak různě, no. Já jsem byl ten, co vařil. A představili jsme prostě různý grily. Tady jsme dělali třeba hambáče, byl docela v pohodě, snědli se rychle. A tady nám to v průběhu natáčení prostě celý prdlo. Začala nám tady hořet gumy. Do toho začalo strašně pršet, takže jsme to natáčeli za tmy, ale byl to docela dobrý díl. Nicméně víte, že Jesus si prostě musel zachovat svoji image a svůj kamennou tvář, nicméně pomocník byl dobrý. A mimo to jsem taky vařil na různých místech, spoustu tady třeba v Soběslavi, v mý rodní Soběslavi, to bylo taky moc hezký, ale vlastně tohle všechno dělám díky tomu, že tady, když tak je moje babička, jo, ta jak tam předtím byla naštvaná, tak víte, že mi furt fandí, jo. Že i když se mi to jídlo nedal, tak tady pořád je a pořád mě podporuje, což je hezký. A bylo to o to, že jsem vlastně furt dělal to, co chci, a ono se to postupně zlepšuje. Díky tomu jsem tady dneska s váma a je to vždycky všechno moc milý. Tohle jsem taky já, no, tady je nový pořad na streamu Konec plýtvání, který běží vlastně nějaký 3 týdny, je to o tom, jak vařit z mála věcí levně, jak použít věci, které se třeba normálně na vaření nevyužívají, protože prostě máte v linici a nevíte, co s nima udělat, tak se na to můžete taky podívat. Tohle je moje druhá babička, která tam taky na tom streamu se mnou byla v prvním dílu hned a ta zase za žádnou cenu nechtěla jít před kameru a já jsem hrozně chtěl s ní mít nějakou spojenou věc, nějaký video nebo něco, ona v žádném případě nechtěla, tak jsme řekli, babi, přijď se podívat na to natáčení a do ničeho tě nebudu nutit, vůbec ne. Taky jsme ji nenutili, ale natočili jsme to celý na skrytou kameru. Takže babičku mám, je tam se mnou a má mě pořád ráda stejně, možná i víc, takže v podstatě to nakonec klaplo, což bylo docela fajn. A na to se můžete taky vlastně mrknout. A na konci tady mám jenom pár věcí, co bych vám asi tak řekl obecně do života. Nestěžovat se, ale konat to u mě bylo vlastně to, že jsem prostě si řekl, napíšu kuchařku, nebudu jenom nadávat, že nic nedělám, nebudu jenom prostě se doma flákat, ale zkusím se věnovat tomu, co mě baví. Věřit si a být pokorný, protože jsem tu knížku dal dohromady celou úplně sám a bylo s tím hodně práce, celý léto zasekaný, mít vysoký cíle, vidíte, že jsem pak vyhrál třeba ty ceny, které samozřejmě jsou dobrý a které mě posunuly i dál, mohl jsem díky tomu třeba se stát prostě tím kuchařem, který vaří na streamu, tím, který se tím může živit a tak dál. Dělal jsem primárně prostě to, co mě baví. Poznával jsem, zkoušel, hodně cestoval. Dobře je, to je prostě zásadní, protože jídlo vás fakt ovlivňuje. Určitě teďka máte spousta z vás už hlad, co? Chcete na oběd, takže už byste chtěli, abych to tady vypnul a mohli jste jít. Ještě 2 hodiny, jo. Ale tak až dostanete ten hlad, tak uvidíte, že potom prostě se blbě člověk koncentruje, je občas i spruzený, jídlo hrozně ovlivňuje to, jak se máte, jak konáte, jak se cítíte a tak dál. A vlastně to souvisí s tím, že je potřeba i dobře jíst, protože když dobře jíte, tak potom je všechno v pohodě a i ten život je daleko hezčí. Takže za mě je to v podstatě všechno a moc vám děkuju, že jste tady přišli a že jste se mnou. Zcela vůbec nevidím, ale díky moc. Hezký den. Jo, okay. A časově je to jak? Časově už je to pasé, co? Asi. Já v pohodě. Chci bys tam na to video, on to tady určitě ví. A chceš, Alda, aby se na to koukal? Se ještě zeptám tady chlapíka od projekce, jestli, že bych vám posílil ještě na konci jenom takovýto krátký video. On má miminko, aha. Protože mě se spustila ta prezentace v podstatě asi až od 8. slajdu, tak jestli jenom můžeš mrknout, jestli tam nebude třeba to video, že bych vám ukázal, má 3 minuty. Jo, už chceš mikrofon, už to chceš mutnout. Ale já mám na tebe dotaz spíš, ještě mezi tím, než to dohledáme. Jo, super. Dobře jíst, a ty jsi tam zmínil, jenom 5 z vás bude vařit. Ale to smysl, že budu asi vařit v Alkronu, že jo? Ale co si myslíš o tom, kolik z nich by mělo vařit? No? Samozřejmě,
Já bych byl samozřejmě rád, kdybyste vařili všichni, že jo? To by bylo úplně úžasné, ale nebo nějak se v tomhle oboru pohybovali, protože v gastronomii je strašně málo dobrých lidí a možností je tam strašně moc. Je to i dobře placený, protože prostě ty dobrý lidi chybí. Takže pokud někoho z vás baví jídlo, nebo to teprve zjišťujete, tak se toho vůbec nebojte, no. A tamhle vidím přesně žďár, to je ta moje prezentace. Tam jsem nějakýma chlebíkama, to nakonec se neproběhlo. A bylo tam v tom právě vložený vlastně i video pak na začátku. No, tak uvidíte, jestli se vám podaří načíst nebo ne. Třeba to klapne, třeba to neklapne. A když dojedete nahoru, je tam, no, vidíte, vy jste mi to pustili úplně záhadně, podívejte, o čem všechno přišli. Tamhle to třetí slide. A přehrát, a já vám to teda ještě pustím, jenom to je plus minus to, co vlastně dělám ve třech minutách. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Škoda. Já už jsem vařil od 8 do 9 let, kdy to bylo přesně, nevím. Jsem se pohyboval v kuchyni, rád jsem jet. Zároveň jsem v té době někdy začal sledovat Jamieho Olivera. To možná byly právě věci, které se všechny spojily a na základě toho pak jsem se tomu začal věnovat víc. Jo, to bylo u Leoše v kuchyni, to byla taky sranda. On úplně zapomněl, že máme s ním natáčet a pak byl překvapený, jsme přijeli trošku. Jo, to je Jesus. Ke druhý knihy si dali dohromady historicky první videoklip, který tady bude malý kávce. Celá verze je na YouTube. Jirka Borián, muzikant, kapitán Demo a já. Vlastně to celý složil tu písničku a já do toho vařil prostě 4 recepty. Taky taková bláznivost a docela zábavná. A tady intro vlastně tím Grill Hunter bude na streamu s Jesusem. Ještě úplně poslední slide, kterým to zavřu, jako malý jsem vypadal takhle, rád jsem jet, měl jsem nejradši zeleninové oblohy, to mám všude tady a trochu jsem od té doby zubnul, za to jsem rád. A oblohy jsem měl rád do té doby, než tady šéf zakázal, ale vlastně jim pořád a dávám si jako salát, protože jsou podle mě fajn. Takže ještě jednou díky moc a hezký den. Takže nějaký dotaz na Martina? Tamhle. Fakt jo, tak to je dobrý, to je úspěch. Takže nejoblíbenější jídlo. To jo, to je těžký. To je asi docela podle situace, víš, protože když mám kocovinu, tak mám chuť na něco jiného, než když jsem třeba ráno vyspalý ráno. Když snídám, tak mám chuť na něco jiného, než večer, ale obecně mám
abych nevypadal jako nějaký alkoholik. Já tady vypadá, že byl furt alkohol, to vůbec tak není, jenom prostě to tam nějak mě navnadila ta kapitola na stres a kocovinu z té první knížky. Ale jinak jde o to, že prostě to je každý den něco jiného. Strašně rád mám maso, dobrý maso, pomalu pečený, hezky štělnatý, když se ti úplně rozpadá v puse jako dortíček, takový masový, tak ten mám rád. Naopak nejsem vůbec profík na dezerty a na sladké věci, tam mám docela rezervy, protože nejsem cukrář, ale víc ten kuchař, i když nejsem vyučený. Ještě někdo dotaz? Jo. Jestli bys vařil v jídelně u nich ve škole? Je to tam špatný, jo, říkáte. No, já se dneska nic nepřivez. No, občas se někde takhle objevím, že jsem na chvíli v jídelně, třeba jsem vařil v Soběslavi ve škole nebo ve školce, kde jsem sám studoval. Nestudoval, ono ve školce se moc nestuduje teda, ale kde jsem nějak tak pobejval. Ale samozřejmě bylo super někde takhle zajet a řešit mi nějaké věci, třeba nějak ve větším prostě zlepšit stravování v jídelnách, ale to není vůbec sranda, protože je to tak, že ty kuchařky jsou omezený věcma od státu, od hygieny, různýma směrnicema, do toho ty platy jsou docela nízký, takže prostě ono to taky není vůbec sranda ty dobré věci tam předvádět. Takže chápu, že to někdy není úplně ideální, ale věřím, že někdy ten oběd taky super zůstane a je.